Takže máme tady Vision OS 2.5 a developer. Developer znamená, že to je vývojářská a nemusí tady všechno fungovat. Vision OS 2.5 taky vývojářská vlastně. Takže to, co bylo tady nahoře, co vidíte, je vždycky to, co se dělalo předtím, ale není už do toho menu. Jo, jak vidíte, chybí tam to menu, takže to trochu jakoby ošizený, ale teď uděláme tohle a jsme v tom menu. Uděláme, hodíme takhle ruku, vidíme čas, baterii, Wi-Fi a volume. Podržíme, stlumíme volume, když klikneme, tak máme to, co jsme koukali vždycky nahoru. Nabídka a tak dále. Ale můžu furt samozřejmě takhle podívat se nahoru klidně a udělat to. Já myslím, že dobrý, líbí se mi to. Tak, ahoj. Tak tohle je Vision OS 2 beta. Je tam i napsáno, ale líbí se mi to zatím, je to zajímavý, tohle to, takhle, jo, tak, intuitivní, hele, intuitivní, rychle to maká, líbí se mi to, takže doma Vision